Dobrý den. Technika střelby za pohybu do stran. Je to stejný princip jako technika střelby za pohybu vpřed a vzad, jenom je důležité uvědomit si, aby člověk nepostupoval krok sun krok. Tedy přitáhnete těžiště k zemi, pokrčíte kolena, ale nevykračujete jednou nohou, přičemž přisunujete druhou. Naopak, jedna noha vám určuje směr a druhá ji překračuje. Teď si to ukážeme v ostré střelbě. Tak, to byla technika střelby za pohybu do stran. Opět platí, začínejte pomalu a postupně zrychlujte.